Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude tedy modeláž nehtů s tímhle polygelem od Aglie. Nádherný odstín, vřele doporučuju a tady vidíte všechny věcičky, které budu potřebovat. Takhle jsem se dala do mističky cleaner rovnou na buničinu, abych neměla ten štětec tolik mokrej a aby se mi ten polygel na nehtů moc nerozmáčel. Super vychytávka, určitě doporučuju. Tady vám ukazuju stojánek, který jsem vyrábila. Kdybyste si ho chtěli vyrobit, tak mrkněte na video, mám ho tady na kanále. Všechny věci budou vypsané v popisku videa, no a já už začínám přípravou nehtů na modeláž. Beru si pilník hrubo 100-180, používám tu hrubší stranu a připravím s ní přírodní nehet, který prostěji a jednoduše trošičku zdrsním. Přípravu nehtové kůžičky jsem ukazovala v předchozím videu a nechám tady taky odkaz právě na to video, tak si určitě jukněte, protože to je taky jeden z důležitých kroků. Dále si beru cleaner, namočím si buničinu a pořádně nehty očistím. Já to tady všechno ukazuju na palci, ale všechno dělám samozřejmě na všech nehtech. A tou buničinou pořádně zajedu i trošičku pod tu kůžičku, abych tam ten prach hezky vytřela. Kdyby tam samozřejmě zůstaly nějaké drobky prachu nebo kousky prachu, tak by to potom mohlo dělat neplechu a samozřejmě by se mohly tvořit odchlepy. Dále používám prep, nechám ho vyschnout, ten vysychá celkem rychle a pak používám Ultra Bond Primer a je to taky přímo od Aglie. Nemusí se nijak zapejkat ani se nechávat vyschnout, můžete ho nanést a rovnou modelovat. Já jsem si tedy rovnou připravila šablonku, nadávání jsem nenatáčela, ale můžete vidět, jak jsem si ji nadala, zúžila jsem ji do špičky, nastřihla jsem si ji, aby mi dobře seděla na můj nehet, no a teď už se vrhnu na modelování. Šablona musí být přilepená hodně pevně, nebo to být pořádná pevná šablona, jako jsou třeba tyhle, nesmí se vám na nehtu nějak hýbat, potom by to nedopadlo úplně dobře. Zatlačovačem na kůžičku jsem si nabrala takovouhle kuličku polygelu. Zatím jsem nabrala trošičku, protože s tím sama na sobě pracuju úplně poprvé a ještě nevím pořádně, jakou budu dělat délku v tuhle chvíli a pak teda jsem se rozhodla pro trošičku delší, než jsem úplně na začátku chtěla, takže ten polygel budu přidávat. No a můžete vidět, že ta práce s tím je, dá se říct, velmi jednoduchá, snadná, není to žádný rychlou patlání, dejme tomu třeba jako u gelu, protože s gelem musíte pracovat trošičku rychlejš, aby se vám neroztejkal, zvláště v těchhle z těch vedrech a oproti tomu tady ten polygel, to je to hustý, nikam to neteče, akorát se mi to potom hejbalo trošičku v té dílce po té lesklé šabloně. Tam si myslím, že už byl trošičku problém, ale dokud jsem to měla na své nehtu, tak to drželo hezky. Tady můžete vidět, že mám trošičku upatlaný štětec a lepilo se mi to pořád na to, takže jsem ho potom pořádně vyčistila. A díky téhle vychytávce, jako mám já právě ten cleaner takhle na buničině v té mističce, docílíte toho, že nebudete mít ten štětec rozmočený natolik, aby se vám rozmáčil i ten polygel na tom nehtu. Protože když ten polygel zase rozmáčíte, tak se vám můžou tvořit odchlepy, může to trošičku už potom změnit konzistenci toho polygelu a dělat vám to tam neplechu. Takže doporučuji takhle dát do té mističky a vždycky jenom otřít a ono se na ten štětec dá potřebné množství toho cleaneru. Ten štětec se smí být mokrej, ale musí být prostě vlhkej, aby se to nalepilo, i když místy se mi to tam třeba začne lepit, tak to potom jenom zase takhle otřu a pokračuju dál. Super vychytávka, doporučuju. Video není nějak zrychlené, takže plus minus takhle pracuju normálně, jak vidíte. A tenhle nehet mi teda docela trval, byl to ze začátku takový trošičku nezvyk, protože jsem úplně nevěděla, jak na to. Sice s tím polygelem jsem pracovala už na mamce, ale na sobě se mi to zdálo trošičku jiný, než jsem to vychytala a hlavně než jsem to vychytala s tím natáčením, protože jsem měla věčně bordel na tom stole a nevyšla jsem se pod kameru. Každopádně můžete vidět, dělám takovej tvar nějaký modernější mandle, já úplně zase neskoumala, jaký tvar bych přesně měla dělat, dělám to tak, aby se mi to líbilo, aby to bylo nositelný pro mě. A výsledek se mi potom na konci moc líbí. Až uvidíte výsledek, tak mi schválně potom napište, co na to říkáte a jestli byste to taky nosili. No a jak vidíte, tak šablonu mám ve špičce zúženou, tak aby to bylo i ten nehet v té špičce trošičku zúženější. A než to budu dávat do lampy, tak si ji ještě trošičku přimáčknu, aby to bylo opravdu hezký, protože když je to takhle slepený třeba jenom na kousíček, tak ta šablona se trošičku třeba rozlepuje. Tady jsem si ji trošičku právě přimačkávala.
A těžko říct, co vám k tomu říkat. Ono s tím polygelem není úplně co říkat, protože ho vlastně jenom tak jako roztíráte, rozťupkáváte na ten nehet. Pokud jste si všimli dobře, tak jsem nedávala žádnou bázi a upřímně nevím, jestli se má dávat, protože ze stran Kaglie jsem to úplně nevyčetla, není tam o tom žádná zmínka, takže jsem si řekla, že to zkusím bez toho a udělám takový pokus, jestli mi to bude jednoduše držet nebo nebude držet. Když jsem zkoušela gely z Nechtománie bez báze, tak to se mi okamžitě dělaly odchlepy. Tady to už mám, myslím si, že třetí den teďko, dneska jedu, když komentuju 15. a žádný odchlep zatím nemám, takže to vypadá podle mě dobře a bude mi to držet i bez té báze, teda alespoň doufám, zatím to vypadá v pořádku. Tak uvidíme. Můžete mi dát do komentářů vědět, jestli vy s tímhle polygelem třeba bázi používáte a jakou a jestli vám to drží třeba právě takhle i bez báze nebo tu bázi potřebujete. Kdyby vás zajímal štěteček, tak určitě mrkněte na AliExpress, teďko je to tam s tím clem a DPHčkem už započítaný přímo v té objednávce, takže já dál objednávám a už jsem si objednávala nějaký kravinky zase na nechty, takže doufám, že všechno bude v pořádku, ale objednáváme tedy s přítelem normálně dál a štětečky doporučuju. Mám 3 velikosti, 4, 6 a 8, tady to je ta 6, si myslím, ten prostřední a tu 4 používám na gel. Za mě jsou super, hezky se mi s nima pracuje a vřele je doporučuju, určitě dám odkaz do popisku videa. Co se týče toho mýho patlání, tak já se tady pořád tak nějak jako snažím to udělat tak, abych to měla rovnou hladký a měla jsem jakoby co nejméně práce s tím pilováním. Protože je tady právě ta výhoda, že si s tím můžu hrát, že mi to nikam neteče, nesjíždí jako gel, protože s gelem bych si v žádném případě tak dlouho hrát nemohla. Ani s tím nejhustějším gelem podle mě bych to prostě já osobně teda nezvládla a na 100% by mi to zatejkalo. Jak jste si taky asi všimli, tak jsem pracovala pořád plus minus ve středu nechtu a roztírala jsem to do té délky a až teďko, když už se mi to tam jakž tak šlíbí, tak se dostávám ke kůžičce a roztírám to k té kůžičce, protože jsem si říkala, abych si to tam třeba nějak nenatáhla sama potom ten polygel, aby mi to tam zbytečně někam se nenapatlalo, i když je to tak hustý, že by jako nemělo, ale třeba svojí chybou, že bych do toho drkla nebo udělala nějaký prudký pohyb, jsem si říkala, že prostě bude lepší, když k té kůžičce to nanesu až nakonec a potom to dám vytvrdit, než abych to měla nejdřív hotový u kůžičky a pak to tam teprve celý modelovala, dá se říct. Tady trošičku přidávám, protože jsem si říkala, že už tam mám toho polygelu málo na to, abych to tam rozetřela, takže jsem tam kapičku přidala do téhle z té strany, dopatlám to tam a dám to tedy vytvrdit a budu dávat ještě jednu vrstvu. Než to šoupnu do lampy, ještě tu špičku trošičku zmáčknu a vytvrdím na 60 vteřin a budu modelovat ještě druhou vrstvičku, protože mi tam chybí samozřejmě trošičku Apex. Musím říct, že mě tady ten polygel šíleně v té lampě pálal, protože nevím, jestli to je tou bází, že ji tam nemám, nebo prostě ten polygel pálí, ale celkem dost mě to teda pálalo a všechny nechty, na což nejsem jako zvyklá, protože mě nikdy nic v lampě nepálalo. Ani gel laky, ani polygely, ani gely. Dřív teda jsem jako měla polygely z AliExpressu a tohle je jediná věc, která mě prostě šíleně pálí. No a jak jste mohli vidět, tady jsem si přidala trošičku toho polygelu, protože v téhle straně bych řekla, že ho bylo ještě zbytečně moc málo, ne moc, ale moc málo. A trošičku to tam doladím a budu trošičku tady dolaďovat tady ten střed, ten Apex, aby mi ten nehet samozřejmě neulítl, protože když tam nebude ten Apex, tak to bude lítat. Ten Apex musí být v 1/3 nehtu, aby tam bylo prostě to nejsilnější, nejnamáhavější místo prostě zpevněný. A nelítalo vám to. Co se týče práce s tímhle polygelem, tak já si nemůžu stěžovat. Pracuje se s ním celkem dobře, když ten štětec mám namočený tak, jak ho mám mít namočený, tak se nic nelepí a za mě v pořádku. Jediný co, tak mi vadilo trošku to pálení, ale já ten polygel kupovala hlavně kvůli mamce, protože gely z Nechtománie moc nedrží. A většině nechty lítají, takže dělám takový experiment a myslím si, že s tímhle to bude snad lepší. Ale mám taky pocit, že mamka si ty nechty ničí sama, protože je prostě trošičku podle mě neopatrná. Že mami.
No a kdo používá tenhle polygel, tak mi určitě taky napište, jestli vás pálí, nebo jestli je to třeba tím, že jsem nedávala tu bázi. Sama jsem zvědavá, jak to s tím bude držet a já vám to pak asi ukážu někde na Instagramu nebo budu dávat nějaký příspěvky tady do komunity, tak si třeba zapněte upozornění, zvoneček, aby vám teda přišlo to upozornění, když přidám třeba nový příspěvek, protože tam přidávám taky pravidelně. Druhou vrstvu jsem doladila, dám opět vytvrdit na 60 vteřin, protože tam ty vrstvy jsou celkem silnější, sundávám šablonu, setřu výpotek a půjdu tu samozřejmě trošičku dobrouset. Tady z boku můžete vidět, že mi to zbytečně trošičku slezlo. Nevšimla jsem si toho vůbec, ale to je maličkost, to prostě jednoduše dobrousím. Musím říct, že tady ten polygel má nádhernou barvičku s těma třpětkama, vypadá to zajímavě i takhle samo o sobě, ať už v matný variantě nebo v té lesklý, vypadá to fakt peckově. Já jsem tady byla trošičku mimo záběr, takže vám ukazuju, jak piluju, ale detailně jsem to pilování už ukazovala v jednom videu, tak když tak mrkněte, kde jsou vidět i nákresy, co a jak piluju, do jakého směru a ukázala jsem vám tam prostě všechno. Pilovala jsem jenom hrany ze spoda, aby šly rovně ve směru růstu nehtů a trošičku jsem podbrousila špičku nahoru a vytvořila jsem tady takový ten oblouček, toť vše. Je to podle mě jednoduchý, ale určitě doporučuju to video, už jsem to ukazovala detailně. No a tady už je výsledek, já jsem vám teda všechno ukazovala na palci schválně, aby to bylo hezky detailní a nějak extra jsem to nezrychlovala, v některých částech trošičku ano, protože třeba to broušení už jsem vám detailně ukazovala, tak si myslím, že není potřeba to tady zdržovat, tak se když tak na video jukněte. Dejte mi vědět, jestli se vám nechty líbí, jestli si je třeba podle mě uděláte a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa a budeme si společně zdobit právě tady ty krásné mandličky. Děkuju za pozornost, like, komentář a těším se na vás u dalšího videjka. Budu ráda i za odběr na Instagramu. Tak čauky!